Tak dobrý den, ukážeme si, jak se sestavuje komplet a jak se případně navyšuje tlak pro větší dostřel míčku. Tak nejprve připojíme rychlospojku, normálně zatlačíme, ono to tam zacvakne. Potom lahev, který je 207 barů, našroubujeme na regulátor. A tím, jak ho došroubujeme, sledujeme manometr. Tím, jak láhev došroubujeme, tak se pustí tlak do systému a natlakuje se vzdušník. Jo, vidíte, na vzdušníku jsou 4 bary, to znamená, je to připraveno k výstřelu. Pokud by nestačila vzdálenost, tak můžeme navýšit tlak do systému a to se dělá tedy pomocí této jehly a na regulátoru po odsunutí tohoto kroužku převlečného se nám objeví šroub s dírkami po obvodu a my jednoduše směrem doprava pootočíme, několikrát klikneme, třeba 4krát a mrkneme na manometr, o kolik se nám navýšil tlak. Jo, pokud by to bylo moc, tak zase tedy ubereme jednoduše. Až na doraz směrem doleva. To by měly být ty 4 bary. Ovšem v systému už máme těch 5 barů, co jsme nastavili předtím. Takže jednoduše vystřelíme na prázdno. A automaticky se nám začne plnit tlak z paintballové lahve do vzdušníku. Ovšem už na tlak, který jsme tady ponížili na ty 4 bary. Zkontrolujeme na manometru vzdušníku. A můžeme střílet. Když víme, že už budeme dělat poslední ránu, tak můžeme láhev zase odšroubovat. Tím pádem odpojíme zdroj vzduchu, ovšem ve vzdušníku zůstává ještě tlak na jeden výstřel. Takže vystřelíme, rychlospojku odpojíme a můžeme uložit do kufru.